Ruská invaze na Ukrajinu přiměla miliony lidí k útěku z válkou zmítané země. Nový domov někteří váleční uprchlíci nalezli i v našem kraji. My máme přesnou představu o tom, kolik jich máme registrovaných. To znamená těch, kteří nám prošli našimi registračními systémy. K dnešnímu dní je to 8,5 tisíce osob. A můžeme se jenom domnívat, kolik nad to máme tady ubytovaných, takže můj odhad je 10 tisíc nebo možná přes 10 tisíc celkem. Region má podle hejtmana ubytovacích kapacit momentálně dostatek. Uprchlíci tak nemusí být ubytovaní v tělocvičnách a podobných nouzových prostorách. Protože tenhle ten typ ubytování je pouze velmi, velmi dočasný a nemá to žádné pořádné řešení. Takže všechny ostatní typy ubytování tedy využíváme. Jsou to ty internáty nebo typy ubytování, řekněme internáty, pak jsou to komerční poskytovatelé, to můžou být penziony, hotely, ubytovny a tak dále, a pak jsou to také soukromé osoby. Kapacity ubytování vhodného pro uprchlíky se v kraji navíc ještě zvýší. Litovelská radnice nyní k tomuto účelu opravuje bývalý hotel Záložna v centru města. Kde je 18 pokojů, kapacita je tam až 45 míst, kde tyto pokoje jsou asi 14 let nevyužívané. Svolali jsme kvůli tomu i mimořádné zastupitelstvo a vlastně to projevilo tedy zájem tyto prostory ne zrekonstruovat, ale opravit. Na celkovou rekonstrukci by totiž podle starosty bylo potřeba asi 50 milionů. Vyčlenili jsme částku 3,5 milionu korun na to, aby se tedy tyto pokoje dali do stavu obyvatelném, to znamená vyčistí se tam vlastně veškeré stěny, vymaluje se, udělá se tam kuchyňka, zároveň se zde udělá nové sociální zázemí na patře, to znamená, že ty pokoje budou mít společné sociální zázemí. Dělníci bytu s pracemi měli být hotovi koncem letošního května. Své využití opravené pokoje najdou i v případě, že je ukrajinští uprchlíci potřebovat nebudou. My tady tím ale řešíme dvě mouchy jednou ranou, protože sami máme velké problémy pro lidi, kteří se ocitnou z ničeho nic bez střechy nad hlavou, různé porozvodové situace, nebo lidé, co opravdu mají nějaký živelný problém, jo, prostě požár a podobně. Josef Čermák, Televize Morava.